zápasu s nějakým cílem, to znamená postupu a kvalitní zodpovědné hry. To se naplnilo. Branky, myslím si, že jsme na náš kusy teďka, co se tím týče té sezóny, tak jsme nastřelili poměrně dost branek. Na druhou stranu bych chtěla do toho protipólu fakt, že prostě Třinec nenastoupil v nejsilnější sestavě. 7 lidí otočilo proti tomu poslednímu zápasu v Varnsdorfu a určitě pro ně v tuhle tu chvíli je důležitější ta jsou ty druholigové zápasy. Toho jsem si plně vědom. Na druhou stranu prostě jsme takovýhle utkání, dovolím si tvrdit, že jsme ho potřebovali trošku zvýšit sebevědomí pro ty hráče a myslím si, že to bylo v průběhu celého zápasu kontrolovaný, takže spokojenost. Ta nejsilnější sestava, asi bych řekl dva ty faktory. Jeden ten faktor, že skutečně zase tolik lidí jakoby na výběr v tuhle tu chvíli nebylo, protože prostě nás ten zdravotní stav dosti omezuje. A druhá věc, prostě po tom vítězním zápase s Duklou jsme nechtěli úplně výrazně prostě obměňovat tu sestavu. Chtěli jsme naopak zachovat nějaký trend a znovu si upevnit určitý věci, na kterých jsme pracovali, což se tam objevilo, za což jsem rád v té hře. Takže nebyl důvod podle mě v tuhle tu chvíli nějak výrazně rotovat sestavu. Si myslím, že každá branka prostě pro toho hráče je důležitá, nehledě na to, že si dovolím tvrdit, že dneska padly pěkný góly po těch rychlých kombinačních věcech, na které se zaměřujeme, hlavně ve druhém poločasí ty dvě branky po sobě, takže to jsou přesně věci, na které apelujeme a určitě každý gól, byť říkám znova, že v tom režimu zápasovým, který byl, tak to nebyl možná ten soupeř úplně tak nastavený na to, tak prostě podle mě je pro ty hráče důležitý.